Když jsem onu práci získal, nemohl jsem tomu ani uvěřit. V základu jsem velmi samotářský člověk. Rád jsem četl a trávil čas o samotě. Když jsem uviděl inzerát na strážce parku obsluhujícího požární věž, málem jsem přitom vyskočil z kůže. Pracovat přes noc ve Walmartu jako security nebyla zrovna ta nejlepší práce na světě. A i o tom bych vám mohl vyprávět pár historek. Nakonec se svou vysněnou práci v Národním parku jako ranger získal. Před první směnou mě donutili absolvovat týdenní školení. Většinou šlo o dlouhé čtení a ujišťovali se, že v případě nutnosti budu umět poskytnout první pomoc. Ukázali mi většinu úskalí, které mě mohou potkat u mé nové práce. A pak jsem už jen seděl v autě a jeli jsme směrem k věži. Ve dne to bylo naprosto vzrušující. Vstát a zírat na spodní část věže, která se nade mnou tyčila, zavěšená vysoko ve vzduchu na kovových pilonech. Jakmile jsem však začal stoupat po úzkých kovových schodech s náznaky rzy na okrajích, mé nadšení mírně opadlo. Vlastně jsem se toho děsil. Nemám moc rád výšky. Ne, že bych zrovna měl závratě nebo tak něco, ale pokud můžu, raději zůstanu na pevné zemi. Jakmile jsme dorazili nahoru, na prostornou část, která obklopovala vnější část věže, bylo mi o něco líp. Otevřel jsem dveře, které vedly do místnosti, které mělo být mým novým domovem. Když jsem se rozhlédl po té místnosti, v ten moment jsem zapomněl na ten příšerný výstup. Vypadalo to tu jako v malém bytě. Byla tu malá lednice, dřez, pult, skřínky a malý stolek. Uprostřed místnosti stál stůl, na kterém byla pevně připevněná mapa. Všude okolo byla samozřejmě okna. Byl z nich výhled v úhlu 360 stupňů. Jak se dalo očekávat u požární věže uprostřed státního parku? Výhled byl naprosto úžasný. Viděl jsem na vrcholky a údolí na míle daleko do všech stran. Sen každého fotografa. Druhý ranger mi vysvětlil, co se ode mě očekává. Pracovali jsme ve 24-hodinových směnách, takže se tu a tam stávalo, že si přitom ranger prostě odpočinul. Ale během noci jsem si musel nastavit budík, abych alespoň jednou za hodinu zkontroloval, jestli nenastaly nějaké komplikace. Během dne jsem musel sledovat okolí alespoň každých 30 minut. K dispozici jsem měl vysílačku prohlášení jakýchkoliv potíží a telefon pro případ, že bych potřeboval zavolat hasiče. V duchu jsem už slintoval při představě, že dostanu zaplaceno za pořizování úžasných snímků a vysedávání u knih. Druhý ranger mi řekl, že je nesmírně důležité, abych si jako první přečetl knihu, ve které jsou všechny směrnice. Zeptal se, jestli mám ještě nějaké otázky a já mu odpověděl, že ne. Zdůraznil, že nemám opouštět věž, dokud mě nepřijde vystřídat někdo jiný. Následoval jsem ho po úzkém schodišti dolů, abych si ještě převzal zásoby z auta. Můj kolega do něj nastoupil. Na chvíli váhal, jako by mi chtěl ještě něco říct. Ale pak jen zavřel dveře a popřál mi hodně štěstí. Poté odjel. Šel jsem na třikrát, než jsem všechny věci vynesl nahoru. Doma to není nic, když si přinesete do schodů pár tašek s nákupem. Tady se to pomalu stávalo otázkou života a smrti. Už jsem byl blízko vrcholu s krabicí před sebou, když jsem zakopl o jeden z úzkých schodů a málem se zřítil přes její okraj. Na dlouhou chvíli jsem se zastavil, abych znovu získal rovnováhu, než jsem měl chuť pokračovat vzhůru. Najednou mi došlo, že tahle práce možná nebude taková procházka růžovým sadem, jak jsem si původně myslel. Zatlačil jsem tu myšlenku do pozadí a vydal se pro další dvě krabice. Základní zásoby, knihy, nabíječky na telefon, fotoaparát zabrali mou poslední cestu. Jakmile bylo vše nahoře, zhroutil jsem se spocený do křesla. Už jsem se pomalu chystal ke spánku, když jsem ve vysílačce zaslechl statické praskání. Vyskočil jsem a popadl jí. Halo? Řekl jsem, ale nikdo neodpovídal. Usoudil jsem, že to možná byl nenápadný způsob, aby mi druhý ranger připomněl, že je čas na kontrolu okolí. Ale tahání tří obřích krabic po úzkých schodech smrti mi dalo pořádně zabrat. Ve skutečnosti už uběhla hodina, co druhý ranger odjel. Pomalu jsem obcházel místnost a kontroloval jednotlivé části lesa, jestli se z nich nekouří, ale žádný kouř jsem neviděl. Když jsem úspěšně dokončil první obchůzku,
Oslavil jsem to lahví vody, zatímco jsem uklízel nákup. Skříně teď nebyly alespoň prázdné, ale kdo ví, jaké lahůdky se v nich taky neskrývaly. Téměř plná police pečených fazolí mě zrovna nenadchla. Ale měl jsem alespoň zásoby, které by mi měly vystačit na pár dní. Položil jsem chleba na pult, uspořádal uzeniny do lednice. Až půjdu příště nakoupit, trochu se nad tím nákupem zamyslím. Sotva jsem věci uspořádal, byl čas na další kontrolu. Slunce už začínalo zapadat, tak jsem popadl foťák a udělal pár úžasných fotek. Nemohl jsem se dočkat, až si je doma nahraju do počítače. Když jsem se rozhlédl po místnosti, můj zrak přistál na té knize, o které mi říkal druhý ranger. Uvědomil jsem si, že jsem ji ještě doteď nečetl. Povzdechl jsem si a vzal si ji sebou do křesla. Byl jsem si prakticky jistý, že mě něco z toho buď překvapí, anebo naštve. V tom horším případě obojí. Když jsem knihu otevřel, vypadl z ní kus zmuchlaného papíru. Zvedl jsem ho a přečetl. Skutečná pravidla. Pravidlo první. Nikdy a za žádných okolností neopouštěj svou věž, dokud tě někdo nevystřídá. Pravidlo druhé. Mezi druhou a třetí hodinou raní zhasni všechna světla. Pravidlo třetí. Pokud mezi těmito hodinami uslyšíš radiové volání nebo telefonní hovor, neodpovídej na něj. Pravidlo čtvrté. Pokud někdo v těchto hodinách zaklepe na dveře, řekni mu, že bude muset počkat do rána. Dveře neotevírej. Pravidlo páté. Pokud uvidíš svítící objekt, který se vznáší směrem k věži, nedívej se na něj. Zakryj si oči a počítej do 50. Až oči otevřeš, měl by být pryč. Pokud ne, zakryj si oči a počítej do 50 znovu. Pravidlo šesté. Pokud se k věži začnou stahovat zvířata, nechoď dolů, abys je zkontroloval. Vystřel světlici do vzduchu, dvakrát s odstupem 1 minuty. Pak se zavři v koupelně a doufej, že se ti nic nestane. Zamračil jsem se a nepřestával zírat na ten kus papíru. Byl to snad nějaký vtip? Chtěli si jen starší rangeři vystřelit z nováčka? Moc jsem se netěšil na to, že mě ve 2 hodiny ráno budou šikanovat. Vrátil jsem lístek do knihy a prolistoval příručku. Byla to fakt jízda. Snouška nesmyslných pravidel a nesmyslů. Pro další kontrolu jsem se rozhodl použít dalekohled. Odměnou mi bylo spatření medvěda a 3 jelenů. Vytáhl jsem foťák a pořídil pár fotek, ale stativ a zoom jsem neměl, jaký bych k takovým fotkám potřeboval, abych pořídil opravdu dobré snímky. I tak bylo poznat, že je to medvěd, i když byl trochu rozmazaný. Rozhodl jsem se, že si za první výplatu půjdu koupit mnohem lepší foťák. K čemu mi je tak nádherný výhled, když ho nemůžu ani pořádně vyfotit? Brzy po západu slunce přišel soumrak. Obloha se rozzářila zářivě oranžovou barvou. Pořídil jsem další snímky a provedl další hlídku. Už jsem se pomalu vracel dovnitř, když jsem si v dálce všiml nepatrného kouře. Popadl jsem dalekohled a snažil se získat lepší výhled, ale v cestě mi stálo příliš mnoho stromů. Vytáhl jsem kompas a zjistil alespoň směr. Pak jsem popadl vysílačku a zavolal rangera, který se měl pohybovat v okolí. Řekl jsem mu, že vidím oheň, a sdělil mu směr a přibližnou vzdálenost. Vzal to na vědomí a řekl, že se na to podívá. Zůstal jsem přilepený k dalekohledu a čekal, jestli se kouř zmenší. Každá minuta se mi neskutečně táhla, protože kouř nepřestával stoupat. Téměř o 30 minut později se rádio probudilo k životu. Hej, zelenáči, slyšíme se? Ahoj, slyším tě. Našel jsi to? Uhasil jsi to? Pořád vidím stoupat kouř. Navedl jsem tě snad špatně? Řekl jsem do vysílačky jedním dechem. Ne, ne, všechno je v pořádku. Byl to jen táborový oheň. Cože? Táborový oheň. Není se čeho bát. Táborák. Zopakoval jsem skoro omámeně. Mladej, příště až něco budeš hlásit, měl by být ten kouř o něco tmavší. Stál jsem mlčky. Dokonce bych řekl, že jsem se lehce začervenal. Ale hlavou zhůru.
aspoň si hledne zavolal hasiče. Podíval jsem se na telefon, protože jsem věděl, že mě o toho dělilo jen pár minut. Jo, děkuju a omlouvám se. Mrzí mě, že jsem tě tam poslal zbytečně. V pohodě, chlape. Prostě jsi rozhodl být opatrný, místo toho, abys nechal svořet celý les, to je pochopitelné. Prohrábl jsem si vlasy a zavrtěl hlavou. Tolik mému prvnímu dobrému dojmu. Soumrak se vytratil a zanechal za sebou pár posledních zbytků světla, zatímco mraky se měnily ze špinavě šedé na černou. Začal jsem si uvědomovat, jak moc jsem tady sám, když se plně rozprostřel balchadín noci. Provádět kontrolu zevnitř bylo teď téměř nemožné. Měl jsem rozsvícená světla a každé okno, z něhož jsem vyhlédl, se stalo zrcadlem, v něž jsem se díval sám na sebe. Sám v dřevěné bedně, zavěšené 100 metrů nad zemí. To bylo o kus děsivější. Vyšel jsem na verandu, do chladného večerního vzduchu. Naprostá tma byla tísnivá. Nic jsem okolo sebe neviděl. Jak jsem měl zpozorovat jakýkoliv kouř? Pomalu jsem věž nahoře obešel a slepě se rozlížel po stromech. Když se mé oči přizpůsobily, dokázal jsem rozeznat některé tvary hor a dokonce i jemnou záři nejbližšího města v dálce. To byla alespoň malá útěcha, že na světě ještě něco existuje a že jsem se úplně neponořil do tohoto příkrovu tmy. Dokončil jsem kontrolu a vrátil se dovnitř. Po pobytu venku ve tmě to bylo až příliš mnoho světla. Zasal jsem hlavní stropní světlo a světlo nad vchodem. Místnost se usadila do příjemného šera, s dostatkem světla, aby člověk viděl, ale příliš ho to neoslepilo. Vlastně toto bylo docela útulné. Cítil jsem, jak se o mě pokouší spánek. Lehl jsem si na překvapivě pohodlnou postel a zavřel oči. O něco později mě probudilo statické praskání v rádiu. Sáhl jsem po něm, abych ho zvedl, ale jakýsi hlas v mé hlavě mi našeptával, abych to nedělal. Podíval jsem se na hodinky. Ty ukazovaly 2:12 ráno. Stuhl jsem. Rozhlédl jsem se po osvětlené místnosti a přemýšlel o podivných pravidlech, které jsem si předtím přečetl. Natáhl jsem ruku a zas osvětlo, čímž se místnost ponořila do tmy. Když se mé oči přizpůsobily a já viděl tvary věcí okolo, podíval jsem se z okna. Přísahal bych, že jsem spatřil, jak mě zvenčí, co si pozoruje. V tom se ozvalo rádio znovu. Nějaký hlas se snažil dovolat, ale zdálo se, že jeho signál je příliš slabý. Čekal jsem, jestli se ozve znovu. O minutu později statická elektřina zapraskala znovu a konečně jsem dokázal rozeznat něčí hlas. Prosím, pomoz mi. Sáhl jsem po vysílačce. Něco mě opět přimělo podívat se na hodinky. Bylo 2:23 ráno. Zaváhal jsem a raději neodpověděl. To strašidelná pravidla. Co když jsou skutečná? Jedno už jsem porušil tím, že jsem nechal rozsvíceno. Co se asi stane, když poruším další? Seděl jsem mlčky. V hlavě se mi prolínaly stovky myšlenek. Chci znát odpověď, co se stane? Nebo raději ne? Tentokrát se hovor z rádia ozval mnohem zřetelněji. Prosím, pomozte mi. Co pak mě nikdo neslyší? Potřebuji vaši pomoc. Hlas zněl zoufale. Nedokázal jsem určit, jestli je to muž nebo žena. Nedokázal jsem ho zařadit. Bojoval jsem s nutkáním odpovědět, aniž bych věděl, jestli mě za to nevyhodí. Kvůli tomuhle jsem tady přece byl. Měl bych mu odpovědět, ale moje mysl mi neustále připomínala, že to není dobrý nápad. Minuty ubíhaly jako hodiny. Ještě třikrát se z vysílačky ozvala naléhavá prosba. Pokaždé zněla zoufaleji. Sledoval jsem čas a počítal vteřiny. Nakonec jsem se rozhodl přeci jen odpovědět. Ať už volá kdokoliv, prosím, uveďte svou polohu, abych k vám mohl poslat pomoc. Kdo je to? Ozvalo se ve vysílačce. Tady strážce parku, který obsluhuje požární věž. No, strážce parku.
Na tomhle kanále jsem celou noc a váš hlas je první, který jsem za celou dobu slyšel. To není možné, pomyslel jsem si. Za poslední hodinu jsem obdržel několik volání o pomoc, řekl jsem nakonec. Jste si jistý? Určitě. Zapsal jsem si čas každého volání. Tak proč jste na ně neodpověděl? Odmlčel jsem se. Co jsem na to měl říct? Snad to, že mi to přikazoval nějaký podivný seznam pravidel. Strážce, jsi tam? Měl jsem... Řekl jsem po chvíli váhavě. Jiné povinnosti. Jo, tak. Jiné povinnosti. Opakoval hlas, jako by si mě vychutnával. A jaké povinnosti by to měly být? Ať už se mnou mluvil kdokoliv, nehodlal s tím jen tak přestat. To ti nemůžu říct. Nemůžeš říct? Myslíš jako usnout a porušit tím pravidla? Hlas zněl teď o něco hlouběji, chraplavěji a hrozivěji. Stuhl jsem. Nerozsvítil jsem světla a nechal místnost děsivé tmě. Pomalu jsem se rozlížel po oknech a vzpomínal na ten dřívější pocit, že mě někdo sleduje. Můžeš se snažit jak chceš, ale mě neuvidíš, řekl ten hlas. Už je po třetí, řekl jsem a doufal, že hrůza, kterou jsem cítil, nebyla v mém hlase patrná. Hlas se namísto toho zachechtal. Nebyl to zrovna příjemný zvuk. Za normálních okolností by zněl pravdu, ale ty jsi porušil pravidla. A co, když jsem o nich prostě nevěděl? Hezký pokus, ale věděl jsi, že mezi druhou a třetí nemáš někomu odpovídat. Sakra, pomyslel jsem si. Ví o tom. Tak co po mně teda chceš? Zeptal jsem se a bál se odpovědi. Víš, my máme hlad. My máme hlad. Řekl hlas. Jenže to teď znělo, jako by mluvil nespočet hlasů najednou. Přijď za námi dolů. Nakrmíme se. Nohy se mi změnily v gumu. Dopotácal jsem se ke dveřím a vyšel na verandu. Měsíc vycházel v polovině úplňku a vrhl světlo na mítinu. Podíval jsem se dolů a uviděl přes tucet velkých zvířat, která obklopovala věž v kruhu. A každé z nich se na mě dívalo. Vběhl jsem zpátky do věže a zamkl dveře. Horečně jsem hledal baterku. Jakmile jsem ji našel, zvedl jsem telefon, abych zavolal na rangerskou stanici. Žádný tón se však neozval. Zavěsil jsem a zkusil to znovu. Stále nic. Podíval jsem se na signál. Služba nedostupná. Zastavil jsem se, abych si vyčistil hlavu. Dobře, pomyslel jsem si. Teď jsi vytěšený, ale co se vlastně stalo? Podívej v rádiu. Zvířata okolo věže. Tenhle seznam tě dělá paranoidním. V tom jsem se podíval ven. A v dálce se objevilo světlo, které vypadalo, jako by se blížilo letadlo. Problém byl v tom, že mířilo přímo ke mně. Bylo to fascinující. Přistihl jsem se, že zírám do rychle se blížící záře, dokud mi nedošlo, že se chystá vrazit do věže. Našel jsem si nejlepší úkryt na opačné straně místnosti a obklopil se co největším množstvím nábytku. Zakryl jsem si oči a doufal v nejlepší. Možná jsem mumlal, možná ne. Jednu z těch modliteb typu slibuju, že už budu hodný, když mě z tohohle dostaneš. Vteřiny se proměnily v minuty. Nic se nedělo. Nakoukl jsem přes okraj věže. Světlo bylo pryč. S úlevou jsem si oddechl a přemýšlel, proč jsem neslyšel žádný zvuk motoru. Nakonec jsem usoudil, že je to možná proto, že jsem byl příliš zaneprázdněný skrýváním se. No a pak mi to došlo. Popadl jsem příručku a vytáhl seznam pravidel. Bylo tam pravidlo číslo 5. Pokud uvidíte svítící předmět, který se vznáší směrem k věži, nedívejte se na něj. Zakrýte si oči a počítejte do 50. Až oči otevřete, mělo by být pryč. Pokud ne, zakrýte si oči a počítejte do 50 znovu.
Znovu jsem se přečetl pravidla a uvědomil si, kolik z nich se splnilo. Na dlouhou chvíli jsem si pomyslel, že je to možná promyšlený vtip. Někdo z rangerů si prostě z nováčka utahuje. Ale bylo toho příliš mnoho, co jsem nedokázal vysvětlit. Rádiové vysílání, zářící světlo, zvířata okolo věže. A pak jsem si uvědomil, že i tohle pravidlo jsem porušil. Nevypálil jsem světlice podle pokynů. Prohrabal jsem skříň, kde byly uloženy nouzové zásoby. A nakonec jsem pistoli našel. Popadl jsem dvě světlice a znovu vyšel k okraji věže. Zatímco jsem zapochyboval o rozumnosti vystřelování světlic, které by mohly skončit jako příčina lesního požáru, kterému jsem teda měl spíš zabránit, než se ho snažit založit, uslyšel jsem podivný zvuk. Zadržel jsem dech a nastražil ucho, abych lépe slyšel. Nebyl to jeden zvuk. Bylo jich víc. Podíval jsem se přes okraj zábradlí směrem k zemi a uviděl, jak všechna zvířata vrčí a hrabou se v zemi. Ustoupil jsem a nabil první světlici. Pak jsem namířil nahoru a vystřelil. Vznesla se majestátně vzhůru a zářila krvavě rudě, dokud gravitace nespomalila její stoupání a nestáhla ji zpět k zemi. Pozorně jsem sledoval, abych se ujistil nejen o tom, že zasla, ale i o tom, kam pro jistotu dopadla. Počkal jsem minutu a vypálil jsem druhou světlici. Přičem jsem taky sledoval, kam dopadne. Vrátil jsem se dovnitř a podle instrukcí se schoval v koupelně. V hloubi duše jsem věděl, že jsem před zvířaty v bezpečí, dokud nesejdu dolů ze schodů. Rádio znovu zapraskalo. Téměř mě to vyděsilo k smrti. Požární věží číslo 5. Viděl jsem vaše světlice, jsem na cestě. Jste fyzicky zraněný? Ne, nejsem fyzicky zraněný. Vysvětlím vám to, až dorazíte. Rozumím, jsem na cestě. Snažil jsem se uklidnit nervy přemýšlením o tom, o jakou práci se budu ucházet příště a jaká je škoda, že tahle nevyšla. Přemýšlel jsem taky o tom, co rangerovi řeknu, až dorazí. Nemohu mu přece říct pravdu, ale co jiného bych mu měl říct. Na úpatí věže stála jakási zvířata, která mě vyděsila k smrti a proto jsem střílel. Upřímně jsem uvažoval, že ho odvolám zpátky a řeknu mu, aby sem nechodil. Když v tom jsem na spodních schodech požární věže uslyšel těžké kroky. Vyšel jsem z koupelny a vydal se ke dveřím. Už jsi tady? Řekl jsem do vysílačky. Když jsem se natáhl, abych odemkl zámek. Byl jsi tady dost rychle. O čem to mluvíš? Ozvala se ve vysílačce jasná odpověď. Ještě tam nejsem. Odmlčel jsem se, když jsem uslyšel kroky blížící se k vrcholu. Kde přesně teď jsi? Řekl jsem do vysílačky tiše. Sotva vidím věž. Jsem asi kilometr daleko. Jeho slova mě zasáhla jako kladivo. Podíval jsem se na zámek, který jsem se chystal odemknout. A velmi pomalu jsem ruku stáhl zpět. Ze kterého směru přijíždíš? Jeho východ. Podíval jsem se tím směrem a viděl jsem blížící se světla. Vysílačka se ozvala znovu, ale trochu jiným hlasem. Věži, prosím, ignorujte poslední vysílání. Už jsem u vás, puste mě prosím dovnitř. Zíral jsem na dveře, jako by mě chtěli kousnout. Věži, puste mě dovnitř. Ucouvl jsem, když něco začalo obrovskou silou bušit do dveří. Prkna se při každém nárazu otřásla. Před dveře jsem přisunul nábytek a modlil se, aby nepovolili. Věži pět, nevím, kdo na tebe mluví, ale já to nejsem. Neotvírej ty dveře. Opakuji. Neotvírej dveře. Se světlicí v ruce jsem zacouval do koupelny a zamkl se tam. Bušení bylo stále hlasitější. Věděl jsem, že dveře už příliš dlouho nevydrží. Celá místnost se při každém nárazu otřásla. Zavřel jsem oči a přistihl se, že tentokrát se opravdu modlím. A pak přišla moje spása v podobě zvuku motoru pick-upu. Věděl jsem, že je to skutečný ranger,
poslouchal jsem, jak se blíží. A pak se zastavil. Chvíli bylo odporné ticho. A pak se ozvala střelba. Bylo to několik výstřelů. V rychlém sledu. Pak nastalo ticho, po kterém následovaly další výstřely. Bušení na dveře ustalo. Vzduch je čistý, Rangere. Už můžeš otevřít dveře. Ozval se hlas z vysílačky. Položil jsem ruku na kliku a usmál se, že vyjdu ven a přivítám svého zachránce. Když v tom jsem uslyšel slabý přenos. Ne. Ne, proč já? Proč? O chvíli později se ozval křik. Byl to vnitřnosti drásající výkřik strašlivého utrpení. Slyšel jsem ho pod sebou. Jediné, co jsem mohl udělat, bylo padnout na podlahu a schoulit se do klubíčka, zatímco křik neustával. Zavřel jsem oči a snažil se nepředstavovat, jak toho ubohého rangera trhá na kusy, kdo ví co. Brzy křik stlumil hlasitost i intenzitu, jako by se kamsi vzdaloval. Houpal jsem se sem a tam. Objímal si kolena, dokud mě milosrdně nepřepadlo bezvědomí. Probudili mě cizí hlasy, které volali mé jméno. Otevřel jsem oči a kolem mě stáli lidé v modrých uniformách. Spanikařil jsem, couval jsem před nimi, jak nejrychleji jsem mohl, dokud jsem nenarazil zády do zdi. Prosím, pane, uklidněte se, řekl jeden z nich. Už jste v bezpečí. Rozhledl jsem se po místnosti, jako vyplašené zvíře, které někdo zahnal do kouta. Byl jsem připravený probojovat se ven. Jste zraněný? Cítíte, že vás něco bolí? Zeptal se ten muž znovu. V duchu jsem se snažil vzpomenout si, kde to vlastně jsem. Podíval jsem se z okna a bylo už ráno. Svítilo slunce a viděl jsem modré nebe, vznášející se mraky. Všechno ze včerejší noci se mi v rychlosti vrátilo. Rozhlédl jsem se po místnosti a neviděl nic neobvyklého. Já nejsem zraněný, řekl jsem nakonec. Můžete nám říct, co se tu sakra stalo? Ozval se hlas rangera z druhé strany místnosti. Podíval jsem se na příručku, která obsahovala seznam pravidel. A na okamžik jsem uvažoval, že mu řeknu, aby si je přečetl. Ne. Bylo jediné, co jsem nakonec ze sebe vydal. Můžu žít, prosím, domů? Ranger se na mě podíval zkoumavým pohledem. Chtěl znát odpovědi, ale já prostě nebyl připravený mu je dát. Může sednout ten člověk za volant? Zeptal se Ranger záchranáře. Prohlédli mě. Změřili mi tlak, srdeční tep. Poslechli si, jak dýchám. A nenašli nic nepokojivého. Řekl bych, že je fyzicky v pořádku, řekl záchranář nakonec. Ranger si povzdechl. Tak tedy jděte, ale zítra si s vámi chci promluvit. Přikývl jsem. Sebral jsem si věci a vydal se ke dveřím. Když jsem došel k otevřeným dveřím, zaváhal jsem, když jsem uviděl, jak jsou rozsekané sekerou. Udělal jsem první nejistý krok a pak další. Přežít noc, jako byla ta předchozí, abych následně spadl z několika pater schodů, by bylo docela ironické. Když jsem sestupoval dolů, celou cestu jsem se pevně držel za bradlí. Všiml jsem si, že lidé pod věží jsou dost zaneprázdnění. V rukavicích sbírali nábojnice a dávali je do plastových pytlů. Tu a tam jsem viděl skvrny od krve, ale žádná těla, ať už lidská nebo zvířecí. Viděl jsem krvavou stopu, která mizela kdesi v lese. Dlouho jsem stál na posledním schodu a přemýšlel, jestli smím vstoupit na zem. Udělal jsem poslední krok a pak se rozběhl ke svému autu. Nastartoval jsem a odjel, jak nejrychleji jsem mohl. Právě když jsem odbočil na štěrkovou cestu, vyběhl zpoza křoví jelen. Šlápl jsem na brzdy a zastavil jen pár centimetrů před ním. Nepohnul se. Jen tam tak stál a zíral na mě. Když jsem se však podíval pozorněji, viděl jsem na jeho nose a tlamě krev. Srdce se mi rozbušilo
když jsem na jednom z jeho parohů uviděl zapíchnutý kus lesnické nášivky. Jeho pohled se mi vpíhl do očí. Sledoval mě. Když jsem zařadil zpátečku, nadjel si a pak plnou rychlostí vyrazil vpřed, abych Jelena nesrazil. Při tomto manévru jsem porušil snad všechny předpisy. Když jsem dorazil domů, zavolal jsem šéfovi a dal výpověď. Hned na to jsem si začal hledat novou práci ve městě. Třeba najdu nějaké klidné skladiště, kde budu moct dělat hlídače. Ale jestli po příchodu zjistím, že na mě čekají opět nějaká podivná pravidla, otočím se ještě ve dveřích.